Když v průzkumech veřejného mínění Češi říkají, že církev je pro ně úplně ta nejméně důvěryhodná instituce v naší zemi, tak dodávají. Je to proto, že církev je plná pokrytců. Křesťani kážou vodu a sami pijou víno. Křesťani velmi snadno umějí soudit druhý lidi. Ale když se mají sami podívat pravdě do očí, tak do toho se jim už moc nechce. Křesťani odsuzují druhý, ale jako pokrytci sami zavírají před pravdu oči. Tohle si myslejí lidi kolem nás a evidentně z toho církev nevychází nikterak dobře. A my musíme říct, bohužel, právem z toho církev nevychází dobře. Protože ty lidi kolem nás popisují ten stav, jaký doopravdy je. Přemýšlím, čím to je. Ale ve spoustě případů, když člověk uvěří v Boha a stane se křesťanem, tak si časem najde takovou židličku v tom světě, v tom duchovním světě, a z té židličky se stane soudná stolice. Křesťan se na té židli uvelebí a velmi záhy se stane odborníkem na posuzování druhých lidí. A navíc si myslí, že se neplete, že ten jeho soud je správný, že ten jeho soud je spravedlivý, že velmi dobře odhadnul motivy v druhých lidech, že když na někom vidí něco špatného, takže má pravdu. Někdy něco vidíme a vzedme se v nás takový pocit té svaté spravedlnosti. Tam je špatnost, přece se někdo musí ozvat. Někdo toho člověka na to musí upozornit. Někdo, a já jsem ten odvážný, takže to budu já, to musí pravdivě pojmenovat. Ukazujeme prstem na druhý lidi a často to děláme po straně. Neřekneme to tomu člověku do očí, mluvíme o něm za jeho zády, ukazujeme na něj prstem. A protože jsme křesťani, tak jsme to někdy dotáhli k takový zbožný, respektive náboženský dokonalosti. A to ukazování prstem na druhý lidi halíme do modlitebních témat, do modlitebních prozeb. Viděl jsi ji? No, je potřeba se za ní modlit. Tyjo, ona si obarvila vlasy na červeno. A evidentně v sobotu před bohoslužbou a takhle jde do Božího lidu. Ale nebudeme jí to říkat, protože ona by mohla prožít odsouzení. Radši se za ní za sestřičku budeme modlit. Viděl jsi Marcela minule na shromáždění? My se strašně chytli s manželkou. Podle toho, jak se tváří dneska na bohoslužbě, tak to tam pořád není dobrý. Pojďte, uděláme modlitební řetěz. Budeme se za ně modlit a já vám budu dodávat informace, jak to tam vypadá. Abyste věděli, jakým způsobem se modlit, aby z toho mohli vzít požehnání. Místo, ze kterého soudíme. Ale každý z nás zná i tu druhou židličku. I to druhé místo. Místo, na kterým my sami jsme souzeni. A tady prožíváme příšerný pocit. Máme dojem, jako by nás lidi skenovali. Naše oblečení, naše chování. Přijede k nám na návštěvu tchýně. Koukne se v obýváku, koukne se v kuchyni. A nám je okamžitě jasný, který místa jsme zapomněli uklidit. A že nám to nápadně nebo méně nápadně bude připomínat celou návštěvu. Potom kázníme svoje děti. A chyně jen tak mezi řečí poznamená, takhle my jsme tě ale nevychovávali. To neděláš dobře.
místo, na kterém jsme souzení my sami. Místo, kde ty natažený prsty ukazujou na nás. A ve svých vztazích a ve svém životě zažíváme to, že pobíháme mezi těmahle dvěma židličkama. Někdy soudíme a někdy jsme souzeni. Když změníme přístup k těmhle dvěma místům, k tomu místu, ze kterého soudíme, i k tomu místu, na kterém o nás zaznívá nějaký soud, tak máme šanci ukázat lidem v České republice, že církev může být důvěryhodná. Když změníme přístup k těmhle dvěma místům, tak můžeme lidem v téhle zemi ukázat, že církev může být neodolatelná. Můžeme lidem kolem sebe ukázat, že církev může být neodolatelným místem, neodolatelným společenstvím pro ně, pro lidi, ale i pro Boha samotného. Je to církev, ve které fungují otevřený vztahy, kde si lidi na nic nehrajou, dovedou se v lásce z očí do očí napomenout a prostě čas od času sedějí tady. A stejně tak dokážou v pokoře napomenutí přijmout. Protože vědí, že napomenutí je důležitá součást života a že bez něj se nepohneme dál. Ale říkám, že je potřeba změnit přístup. Protože vy víte, že když sedíte tady a teď na vás ukazují ty prsty a lidi vám říkají, je potřeba, aby si se změnil. Tak mi řekněte, když jste naposledy tady na té židli reagovali, já ti moc děkuju, kamaráde, já ti moc děkuju, bratře a sestro. Musím říct, že to napomenutí přesně sedlo do mýho života. Teď se cítím takhle maličkatej. Jsem fakt pokořený a toužím být jako ty. Motivuješ mě k tomu, být jako ty, který na mě ukazuješ prst. To není moc častá reakce. Já jsem možná takhle nikdy nereagoval. To, o čem dneska budeme mluvit, nebude vůbec nic novýho. Vůbec se vám nebudu snažit předat vám nějakou novou informaci. Protože Bible nebyla daná pro naši informaci, ale pro naši transformaci, pro naši změnu. Takže já dneska nebudu přicházet s žádnou novou informací, ale toužím, aby mezi nás přišla ta transformace. Aby přišla změna, aby přišla proměna. Našeho srdce, našich vztahů, atmosféry v církvi. Protože když ta změna nastane, tak má i mozaika šanci stát se neodolatelnou církví. Pro lidi i pro Boha samotného. Když ta změna nastane. Ježíš Kristus v několika větách, fakt mu k tomu stačilo jenom pár vět, shrnul, jak přistupovat k těmhle dvěma místům. V Matoušově evangeliu, v 7. kapitole, to najdeme hned na začátku. Ježíšovo shrnutí jednoduchýho principu, jak přistupovat k těmhle dvěma místům. Matouš, 7. kapitola, od 1. verše. Nesuďte. Vy víte, že to má pokračování. Ale Ježíš začíná takhle. Nesuďte. A hned na začátku těch svých pár vět vypouští mezi ty svoje posluchače řečnický granát, který tady tím jedním slovem odjistil. Nesuďte. Protože tím okamžitě upoutává pozornost lidí, kteří ho poslouchají. Lidí, kteří sedějí na téhle židli.
Ježíši, jak nesuďte? Když se podívám do kontextu, tak zase jinde říkáš, že se máme napomínat, že se máme navzájem povzbuzovat, že si máme pomáhat a že máme jít za tím člověkem a z očí do očí si to s ním vyříkat. Tak jaký nesuďte, Ježíši? To přece nemůžeš myslet vážně. Lidi, kteří sedí na téhle židli, jsou rozčílení, ale rozhodně zvědaví, jak bude Ježíš pokračovat dál. U tohohle to přece nemůže skončit, Ježíši. Lidi, kteří se nacházejí tady na tom místě a slyší Ježíšovo nesuďte, tak jsou nadšený. Říkají si, no to je přesně ono, teď to celou dobu vám říkáme. Měli bychom k sobě přistupovat v daleko větší milosti, daleko víc přehlížet svoje chyby. Nesuďte, Ježíš to říká správně, neměli by nám lidi kecat do života. Teď nás pořádně neznají. Lidi, kteří sedí tady, jsou nadšený a jsou zvědaví, jak bude Ježíš pokračovat. Co se o tom nesouzení dozvědí dál. Ať už momentálně sedíte tady, nebo momentálně sedíte tady, tak taky poslouchejte dál. Protože nesuďte, to rozhodně není pointa toho, co chce Ježíš říct. To není pointa, to je první slovo. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Neboť jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni a jakou měrou měříte, takovou vám bude naměřeno. Za chviličku si ukážeme, že Ježíšova pointa rozhodně není v tom, že nesmíme mít na nic názor. Že v církvi musíme mít na všechno stejný názor. To není Ježíšova pointa. Ježíšova pointa ani není to, že neexistují lidi kolem nás nebo tady, kteří potřebují ve svém životě korekci a napomenutí. Když Ježíš říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni, jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni a jakou měrou měříte, takovou vám bude naměřeno, tak tím rozhodně říká něco jiného. Říká tu, že chce, abychom do posuzování druhých lidí zapojili takzvané zlaté pravidlo. Zlaté pravidlo, které najdete v Bibli. A to zlaté pravidlo zní, chovej se k lidem tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. A v tomhle konkrétním případě posuzuj lidi tak, jak chceš, aby oni soudili tebe. Ale jde ještě dál. Posuzuj druhé tak, jak chceš, aby tebe soudil Bůh. Když si uvědomíte, protože to tady Ježíš říká, že se k vám ten soud vrátí, nechte to prosím proniknout až k sobě, tuhle informaci. Pokaždé, když posuzujete nebo soudíte, tak se k vám ten soud vrátí. A to nemusí znamenat negativní věc. Ale když o tomhle přemýšlíte, že se k vám ten soud vrátí, změní to váš způsob posuzování druhých lidí. Jakým způsobem chcete, aby se to k vám vrátilo? Od lidí nebo z nebe? Přemýšlejte o tom, jak chcete, aby vás soudil Bůh a buďte k sobě fakt upřímní. Já, když něco pokazím, tak rozhodně vím, jak chci, aby mě Bůh soudil. Chci, aby pro mě Bůh měl maximální pochopení. Aby Bůh vzal v potaz všechny polehčující okolnosti, nejenom který mám teď, ale i z minulosti. Aby si Bůh vzpomněl, že jako miminko jsem byl hodně marot. A že to mohlo nějakým způsobem ovlivnit moje rozhodování teď? Aby si vzpomněl na to, že na základní škole mi některý spolužáci ubližovali a že hold to ve mně třeba něco otočilo a
že chci, aby to Ježíš vzal jako polehčující okolnost. Aby na každou chybu, kterou udělám jako pastor, Bůh řekl, začínal si krátce po 20, jako mladý, málo zkušeností, málo moudrosti, chtěl jsem tě tam, tak přimouříme oko. Je to další polehčující okolnost v mém životě. A kdyby mě Bůh nechal vyprávět dlouho a dlouho, tak bych mu dokázal říct spoustu polehčujících okolností. A rozhodně bych chtěl, aby každý to boží posuzování mýho života končilo tak, že když v slzách pokání říkám Bohu odpust, že Bůh vytáhne kapesník, osuší mi slzy a řekne, ale no tak, já už jsem ti dávno odpustil. Jdeme dál. Já bych fakt chtěl, aby to takhle fungovalo. Abych se některýma věcma nemusel tak moc trápit a řekl bych prostě jenom, Bože, ty vidíš všechny ty polehčující okolnosti, já za to vlastně nemůžu. A stejně tak, když mě posuzujou druhý lidi, tak bych chtěl, aby i oni mi dávali znova a znova šanci. Chtěl bych, aby vyslechli všechny ty moje příběhy polehčujících okolností. Protože přece neznáte celý můj životní příběh. Myslím si často, když mě lidi nějakým způsobem posuzují. Dejte mi šanci vám ho říct. Chtěl bych, aby na takovým dobrým povídáním třeba u kafe nebo u piva nakonec lidi řekli, hele, když to tak poslouchám, jaký ty máš těžký život, to je vlastně zázrak, jak ty si vedeš dobře. Jakým soudem chceš být souzen? Přemýšlej o tom. Ale odpověď na tuhle otázku přece znáš. Ty víš, jak chceš, aby se k tobě choval Bůh a jak chceš, aby se k tobě chovali druhý. Tak ten samý princip aplikuj na týhle židli, když jsi v roli soudce. To je zlaté pravidlo. Když sedíš tady, přemýšlej o tom, jak se cítíš tam. A podle toho jednej s druhýma lidma. Ježíš ale pokračuje. Proč tedy hledíš na třísku v oku svého bratra? Proč? Proč se vůbec koukáš na třísku v oku svého bratra? Co je tvým motivem? Co tě vede k tomu, že tě to tak zvedá ze židle? Že tě rozčiluje to, že tenhle člověk se nějak chová, nějak oblíká, s někým chodí, s někým nechodí? Co je tím důvodem, že tě to rozčiluje? Co tě dráždí, co ti vadí? Přemýšlej o tom a odpověz na tu otázku proč, protože to je Ježíšova otázka. Proč tedy hledíš na třísku v oku svého bratra? Proč vůbec? Proč hledíš na třísku v oku svého bratra, ale trámu ve svém oku si nevšímáš? Tvoje poctivá odpověď na tu otázku proč ti totiž něco řekne o tvým vlastním srdci. Někdy přemýšlíme o tom, co je ten první krok, jak napomenout druhýho člověka. Znám velmi málo lidí, kteří fakt milují napomínat druhý. Není jich tolik. Často o tom přemýšlíme, trápíme se tím, proto někdy ukazujeme na druhý postraně, protože jako bychom nevěděli, jak na to. Mám mu poslat SMSku, mám mu napsat e-mail nebo napsat dopis? Mám se za něj modlit sám nebo s někým? Mám za ním jít? Mám za ním jít už tuhle neděli nebo až za 14 dní? Ale odpověď na tu Ježíšovu otázku
Proč hledíš na třísku v oku svého bratra, ale trámu v tom svém si nevšímáš? Vám jasně řekne, co je ten první krok, když chcete někoho napomenout. Ten první krok je, podívej se do zrcadla. Jestli chceš jít někoho napomenout, tak se nejdřív podívej, jak jsi na tom ty. Prozkoumej ty svoje pocity, které tě tak dráždějí na tom druhém. Ty ti nejspíš něco řeknou o tvým vlastním srdci, o tvých vlastních postojích, o tom, co s tebou je v nepořádku. Když máš s něčím problém u druhého, ukazuje to na něco, co nejdřív máš řešit sám u sebe. Nemusí to tak vždycky být. Ale tak se neboj podívat do zrcadla. Když se podíváš do zrcadla, tak buď to zjistíš, že tam ten trám máš, a to nepřehlídneš. Když má někdo v oku trám, toho prostě nepřehlídneš. Jestli máš strach se do toho zrcadla podívat, tak to už o něčem vypovídá. A nebo jak můžeš říkat svému bratru, dovol, ať ti vyjmu třísku z tvého oka. A hle, v tvém oku je trám. Pokrytče. Pokrytec je v téhle souvislosti někdo, kdo soudí druhýho, ale sám se odmítá podívat do zrcadla. Ježíš neříká, ten člověk nemá problém. Neříká, s tím člověkem je všechno v pořádku. Ale říká, nejdřív se podívej do zrcadla. Bože, proč mě to tak vytáčí, to, co u ní vidím, to, co u něj vidím? Mám já nějaký problém? To je první krok jakýhokoliv napomínání. Pohled do zrcadla. Pokrytče. Když Češi říkají, že církvi nevěří, protože je plná pokrytců, není to o tom, že by lidi kolem nás nevěděli, že oni sami mají nějaký problém. Je jenom strašně rozčiluje, že církev pořád proti něčemu protestuje, pořád se proti něčemu ozývá, ale v církvi je slušně řečeno nepořádek. Že křesťani jsou slyšet a vidět, když jde o hřích druhých a když jde o průšvih druhých. Ale zároveň lidi kolem nás vidí naši neochotu podívat se do zrcadla. Víte, když chcete někoho napomenout a nejste ochotní podívat se pravdě do očí, když chcete někoho napomenout a sami se nechcete podívat do zrcadla, tak ztratíte vliv na ty lidi, kteří třeba to napomenutí potřebují. Děje se to na úrovni církev a společnost, manžel, manželka, rodiče, děti, přítel, přítel, kamarád, kamarádka. Ve chvíli, kdy máte ve svém oku trám a nechcete s tím nic dělat, tak prostě na vaše napomenutí nemůže být braný vážně. Ukážu vám, že prostě není fyzicky možný, aby přišla pomoc z naší strany, pokud se odmítáme podívat do zrcadla. A já bych poprosil Ivana Růžičku, jestli by šel dopředu. A klidně zůstaň zatím tady. Ivanově oku je tříska, zatím vám neprozradím jaká, to si necháme takovou pikantnost na potom, ale v mém oku je trám. Když v mém oku je trám a já se snažím přiblížit k Ivanovi, abych mu vyndal třísku, tak s tím trámem mám spoustu starostí a evidentně tohle není neodolatelný křesťan, tohle není neodolatelná církev, tohle není nic, co by lidi na nás přitahovalo.
Když chci Ivanovi pomoct vytáhnout třísku z oka, tak ho tím svým vidlem, tím svým trámem minimálně vytlačuju ze záběru, ale nefunguje to. Prostě nefunguje to. Nemůžete se přiblížit k druhému člověku, když máte ve svém oku trám. Děkuju. Když jste tady a snažíte se tady někoho napomenout, máte ve svém oku trám, tak ten člověk má úplně jednoduchou otázku. Proč zrovna tebe, který mi říkáš, podívej se do zrcadla a najdi ve svém oku třísku? Proč zrovna tebe bych měl poslouchat? Proč tebe, tati, bych měl poslouchat? Proč tebe, pastore, bych měl poslouchat? Proč tebe, ženo, muži, bratře, sestro, příteli? Proč bych tě měl poslouchat, když se chováš jako pokrytec? Říkáš mi, že se mám podívat do zrcadla, ale sám k tomu ochotnej nejsi. Jak můžeš říkat svému bratru, dovol, ať ti vyjmu třísku z tvého oka a hle, ve tvém oku je trám. Pokrytče, nejprve vyjmi trám ze svého oka a pak jasně uvidíš, jak vyjmout třísku z oka toho druhého. Jedna věc je, jsem vám teď ukazoval, že prostě ten trám zamezuje tomu, aby jsme se dostali blízko k tomu člověku, ale taky, a to si potom můžete po shromáždění vyzkoušet, když máte tohle zabodnutý v oku, tak vidíte dost špatně. Když máte ve svém oku trám, tak to prostě snižuje vaše rozlišovací schopnosti. Nevidíte dobře. Jestliže chcete z tyčí v oku vyndávat někomu malou třísku a nevidíte dobře, tak to nejspíš nedopadne dobře. Nejprve vyjmi trám ze svého oka a pak jasně uvidíš, jak vyjmout třísku z oka svého bratra. Pokud jsi už udělal tenhle první krok a zabýval jsi se svým trámem, tak udělej ten další. Jdi za tím člověkem osobně. Nepiš mu SMSku. Dneska existují agentury, které se rozvedou pomocí SMSky s něčím manželkou, s něčím manželem. Nechcete se s tím člověkem už nikdy vidět, tak si najmete tuhle agenturu a ona to vyřídí pomocí několika SMS. SMSka vám to jenom zkomplikuje. Zkuste narvat svoje pocity do 140 nebo do 160 znaků. Zkuste narvat intonaci svýho hlasu, povzbuzení i napomenutí do pár znaků. Nepište tomu člověku e-mail, nepište mu dopis. Jděte za ním osobně, abyste si viděli do očí. Neposílejte nikomu návod, že se má mrknout do zrcadla a vyšťourat si z oka třísku. Jděte za tím člověkem osobně a pomozte mu tu třísku z oka vyjmout. A na to musíte být blízko tomu člověku. Potřebujete se dívat se vzájemně do očí. A pokud sedíš tady, a třeba je to teď aktuálně fáze tvýho života, lidi tě napomínají. Dej tomu šanci a fakt upřímně se zamysli, jestli v tvým oku není tříska. Když totiž budeš všechna ta napomenutí odmítat,
tak se ti může velmi snadno stát, že odmítneš přátelskou pomoc někoho, kdo tě má fakt rád. Nechce tě v tomhle stavu nechat. Nechce, aby si třeba oslep úplně. Aby si úplně přišla o duchovní zrak. Protože nechceš řešit nějakou věc ve svém životě. Je to někdo, komu na tobě záleží a nechce tě v tom nechat samotnýho, nechce tě v tom nechat samotno. Tak tomu dej šanci. Dovol tomu člověku, ať se přiblíží. Protože pokud budeš všechna napomenutí odmítat, tak se nic nenaučíš ve svém životě. Protože nebudeš naslouchat a tvůj charakter a tvůj duchovní život neporoste. Nebude se měnit. Časem umře. Často máme strach z konfrontace. Víte, co znamená to slovo konfrontace? Ne přenesený význam, ale ten původní význam. V latině to znamená otočit se k něčemu čelem. Otočit se k někomu čelem. Podívat se někomu do očí. To je konfrontace. A my z ní máme strach. Ale je to paradox, že konfrontace může zachránit tvůj vztah, tvoje přátelství, tvoje manželství. Protože jste ochotný podívat se jeden druhému do očí. A tak udělej rozhodnutí, že budeš maximálně usilovat o to, aby tvoje vztahy byly takovýhle, jak jsme o tom dneska mluvili. Rozhodni se udělat ze své strany maximum proto, že budeš takovýhle vztahy budovat. Vztahy, kde o sobě lidi nemluví za zády. Vztahy, kde se lidi vzájemně jeden druhýmu dívají do očí. A čas od času tam prostě vidějí třísku, protože jsme lidi. Ale když se dívají do očí, tak si pomáhají, aby se ty oči vyčistily, aby se ty vztahy vyčistily, aby tam žádná tříska nebyla. Rozhodni se, že uděláš maximum pro to, ať už sedíš tady, tady, anebo pobíháš. Rozhodni se, že uděláš maximum pro to, aby tvoje vztahy byly neodolatelné. Aby tvoje vztahy byly přitažlivý pro lidi a přitažlivý pro Boží přítomnost. Jestli uděláš tohle rozhodnutí a půjdeš za tím, tak máme šanci přesvědčit lidi kolem sebe, že církev má smysl. Jestliže se rozhodneš být neodolatelný přítel, neodolatelný manžel, tak má i tahle církev šanci být přitažlivá a neodolatelná. Thank you.
řeka tvé lásky proudí přes hory, přes srdce. A já své srdce odbírám, až tvůj duch dotkne se mě sám. Mám radost, že smím pravdě žít, vždy znovu ruce posvedá. Chci stále zpívat, tvá láska přišla k nám. A vždy o lásce chci zpívat. Vždy o lásce tvé chci zpívat.